Ahoj, teď si ukážeme, jak si zmenšit fotografie. Všichni to známe, vyrazíme s dětmi do přírody nebo někam na výlet. Fotoaparát si nastavíme na nejvyšší rozlišení, aby ty fotky byly co nejkvalitnější. Všechno, co se nám líbí, se nafotíme a potom si to uložíme do počítače, kde si to prohlížíme. Problém nastane, když bychom ty fotografie chtěli publikovat na internetu, na Facebooku, Twitteru nebo na jiných serverech, nebo posílat víc fotek přes e-mail. Proto si ukážeme, jak si ty fotky ve vysokém rozlišení zmenšit. Tak, podíváme se do obrázků. Tak, a tady mám nějaký fotky předpřipravený, zhruba ve velikosti, které budou z toho fotoaparátu, to znamená, že mají kolem 1,17 MB a můžou mít i větší velikost. Což k tomu publikování není moc dobré. Takže bychom se je pokusili zmenšit. K tomu existuje programek, já používám JPG Resamplet, který se dá stáhnout zase z různých internetových serverů, jako je stahuj.cz nebo slunečnice.cz nebo na ulož.to. Stačí do vyhledávače napsat JPG Resamplet a ono se už vám tam zobrazí, z kterých stránek to stáhnout. Poté, když si ho stáhneme, tak si ho teda otevřeme. Tak a najdeme si fotky, které chceme zmenšit, které chceme to poslat nebo publikovat. Slouží k tomu tady ta ikonka napravo, taková malá složka, tak na ní klikneme a dáme vybrat soubory. Tak, já tady mám už ty naše předpřipravené fotky, které mají 1,7 MB a můžu je takhle vybrat. Buď to stisknu levým tlačítkem myši a takhle všechny vyberu, zmodrám, dám vybrat, anebo jak jsme si v minulých videích ukazovali, můžu si je vybrat jenom ty, které chci, tady zaškrtávacím čtverečkem. Tady se s kytičkou dáme taky. Tak a dáme tady vpravo dole vybrat. Cílová složka se nastaví automaticky v té složce, kde ty obrázky vybíráme, takže nemusíme nastavovat nic. Tak a jaká velikost je vhodná k posílání nebo publikování fotek nebo obrázků? Zhruba nejlepší je velikost do 200 KB, protože to nahrání těch fotek na ty servery nebo posílání je ta velikost tak nějak ideální. Pak tady máme různé jiné možnosti, může mít ta původní fotka velikost fotografie, samozřejmě ona se zmenší, ale zůstane ta kvalita stejná. Ale my si dáme tady velikost souborů, dáme si těch 200 KB a ona se nám z těch 1,7 zmenší na 200 KB, ale dobrý je to, že bez ztráty na kvalitě. To znamená, že ten rozdíl mezi zmenšenou a původní fotkou nepoznáte. Tak a poté dáme tady vpravo dole, dáme start. Tak a už se nám fotky zmenšují. Netrvá to dlouho, není to nic komplikovaného. Chvilku vydržíme. Tak. Tak a je to hotové. Zase se podíváme do těch obrázků. Už tady vidíme složku Resamplet. Tady. Jo.
ty původní fotografie o té velikosti 1,7 MB tady zůstanou a tady jsou ty zmenšené. Můžeme se podívat do vlastností, tak a tady už vidíme, že jsou jenom 202 KB, což je úplně ideální na to publikování a vzesílání fotek. Okay. Teď se ještě podíváme na kvalitu. Vidíte, že ta kvalita je úplně stejná jako ty původní velké fotky. Tak to jsme si ukázali, jak si zmenšit fotografie, aby jsme je mohli pohodlně publikovat a rozesílat. Takže snad vám to trošku pomůže.